Já vám všem děkuji, že jste přišli. Ještě se chci jednou zeptat, protože já jsem hluchý na jedno ucho, ať neslyším pořádně, kde to z těch beden? Radši bych, kdyby to nešlo, protože radši hrají bez beden, ale protože už jsem starší a jako nemůžu úplně celou dobu zvát, tak jsem přijete, že to přes ten mikrofon. A není vám to vzadu jako fakt nepříjemné? Když bych to vypl, tak zkusíme taky pokus. My to tady neslyšíme hlavně. Co říkáte? Raz, my to tady neslyšíme. Slyšíte to pořád? Je to pořád stejné, nic neslyšíme. Raz, dva, raz, dva. Takže neslyšíte, jako, tak proč jste tvrdili, že to slyšíte, když ne? Někdo si myslil. Jsme na obě uši. Jo. Takže to jako teď nefunguje. Ne. Jo. Nefunguje. Jakože já nevím, raz, a co to funguje? Jo, že asi je to, že bych měl jako nějak víc přidat, jo? A když jako začnu tak mluvit, tak už to slyšíte? A je vám to příjemné nebo nepříjemné? Tak se omlouvám, já se budu snažit jako, jo, přitlačit na hlas a aby vám to nebylo úplně nepříjemné. A ne, prosím vás, ještě než začnu hrát, budu hrát dneska moravské pašie a moravské, protože to vypráví jeden klub z Moravy. Původně jsem to chtěl nazvat jinak, ale to byl jenom pracovní název, to moravské, ale nic lepšího mě nenapadlo, takže jsem to tak nechal a třeba časem k tomu dojde. Jo? Tady ještě si zapnu tady to světlo, abyste to měli jak v divadle. No a v divadle bývají i změny, ale tady změny nebudou. Jedna byla. Děkuji ještě jednou, že jste přišli, já se rozdůvám. Ovečky, ovečky, kde jste se ztratili? Volal jsem na vás, vy jste neslyšeli. Volal jsem na vás, vy jste neslyšeli. Hledám vás, hledám, vlci už vidí. Bojím se, bojím, ať vás nezabiju. Narodil jsem se roku 1456. Říkala mama, já nevím, už je to dávno. Moje máma mi říkala, že jsem boží dítě. Ale sousedi tvrdili, že jsem bůh ví koho. Když jsem byl malý, tak jsem věřil mámu, protože je lepší být boží dítě, než bůh ví koho. Když mi bylo 5, tak mi umřela. Tátu jsem neměla, tak jsem se toulal v polích a přespával, kde se dal. A když mi bylo 12, tak jsem viděl, jak křižuje Ježíš. Říkal jsem to všem, ale nikdo mi nevěřil. Pan farář mě pohladil a říkal mi, chlapče, už nikdy to nikomu neříkej, aby tě neměli za blázna. Pak mi říkal, víš, kde je Golgota? Já jsem říkal, že nevím, protože jsem jako skutečně nevěděl. A on ze staré skříně vytáhl starou mapu a říkal, chlapče, tak teď se podívej, protože uvidíš něco, co si vážně v životě neviděl. No a já jsem se díval a něco tak krásného jsem skutečně neviděl. Tenkrát nás nadchla kdejaká mapa. Říkal, to je chlapče Palestina. Kdysi římská provincie dobrých 2500 kilometrů na jihovýchod od nás. Tady v Betlémě se Ježíš narodil. V Nazaretě vyrůstal. U řeky Jordán byl pokřtěn Janem Křtitelem. Na poušti pokoušen ďáblem
V Jeruzalémě naposledy večeřel v zahradách, byl v noci zatčen, další den v Jeruzalémě odsouzen a na Golgotě, chlapče, na Golgotě byl ukřižovaný. Ježíše ukřižovali v 30. roce na Golgotě, kde by se vzal z ničeho nic u nás na Moravě. Jo. Řekl mi, když smotával krásnou starou mapu a dával ji do krásné staré skříně. Asi má pravdu. Říkal jsem si já, když jsem usínal za městem ve stohu. Ale potom jsem najednou uslyšel kroky a hlas. Staň a pojď za mnou. Otevřel jsem oči a uviděl ho. Já jsem mu říkal, ty jsi Ježíš? Věříš, že jsem? Odpověděl mi. No tak věřím. Ale protože jako jsem skutečně věřil. Ale pan farář říkal, že není možné, aby se z ničeho nic objevil u nás na Moravě. Pan farář ti taky říkal, aby si nekradl. Já nekradu. Já ti neříkám, že kradeš. Já ti říkám jen vstaň a pojď za mnou. A tu mapu, co jsi vzal v té krásné staré skříni, tak tu nech tady. No a tak jsem šel. A skutečně jsem ji tam nechal, jo. Protože jsem ji od té doby už v životě nepotřeboval. Římané věřili v celé desítky bohů. A jak se jich říše rozrůstala, přijímali bez váhání bohy cizích. Hlavními bohy byli Jupiter, nejvyšší bůh a vládce hromu, a jeho manželka Juno. Mars, bůh války, Apollo, bůh umění, Pluto, bůh podsvětí, Neptun, bůh moře, Venuše. Venuše, bohyně lásky. Bacchus, bůh viny, Ceres, bůh koloběhu přírody, Diana, bohyně lovu, a Minerva. Minerva, bohyně moudrosti. Jsme vyšli ven, před stohem stáli apoštolové a divně se na mě dívali. Byli zarostlí a na první pohled nevypadali slušně. Byla tam s ním i spousta žen, ale děti jsem tam neviděl. Tedy jako jedno tam bylo. Ta 3 měsíce staré držela ho v náručí jedna z žen a to dítě pořád plakalo. Říkal jsem si, proč pláč? Kdyby ten, co jde přede mnou, byl skutečně Ježíš, nenechal by ho přece plakat. No to se na mě Ježíš otočí a říká, já můžu utišit celý svět. Jen jednoho zachránit nemůžu, víš koho? Rozhledl jsem se, jestli nás někdo neposlouchá. Myslíš Jidáše? Myslím sám sebe, chlapče. A šel dál. Asi mu bylo smutno, protože když to říkal, tak měl v očích slzy. A pak se na mě otočí ještě jednou a říká, běžte do blízké vsi a tam v hostinci zatlučte na okno vedle dveří. Probuďte šenkýře, ať připraví sál na poslední večer. A pak se otočil na tu ženu s dítětem a řekli, mami, a ty se tam prosím tě vyspí. Budeš to potřebovat. Počkej. Ty máš bratra? Protože jsem si jako myslel, že bratra nemá. A co ti mám odpovědět? No pravdu, Ježíši. Řeknu ti pravdu a ty mi neuvěříš. Proč bych ti nevěřil? Já ti budu věřit. To dítě jsem já, chlapče. Počkej. Nemůžeš být dítě a zároveň dospělý. Myslíš, že nemůžu trpět a zároveň být šťastný? No na to jsem se tě vůbec neptal. Já ti říkám, že nemůžeš být dvakrát na jednom místě ve stejném čase. Takhle by mi nikdy 12-letý kluk v 15. století neodpověděl. Dobře víš, že nejsem 12-letý kluk a že nejsme v 15. století. Moc dobře víš, že jsem syn Boží a můžu všechno. No já to vím, ale jak to mám někomu vyprávět? Já ti neříkám, abys někomu něco vyprávěl. Já ti říkám, udělej, co máš udělat. A šel. Prosím vás, ani se na mě nepodíval. Já jsem se na ně díval, já jsem byl úplně z toho vyvalený, já jsem nevěděl, co mám dělat. Ta žena, co stála vedle mě a Ježíš tvrdil, že jeho matka mě objela. Kolem ramen. Já jsem se na ní podíval. Tím, mami, tu si ty. Ona mě pohladila po tváři.
Já jsem se k ní přitiskl tak silně, až dítě začalo znovu plakat. Matěj, opatrně, ať mu neublížíš. Počkej, mami, to skutečně Ježíš? Je, zašeptala. Ale nikomu to neříkej. Mami, já ho kousek ponesu, můžu? A ona mi ho dala a jak s ním kousek opatrně skutečně šel. Spinkej, chlapče, zavří očka. Spinká pejsek, spinká kočka. Spinká míček, spinká vláček, spinká celý pokojíček. Civilní a trestní spravedlnost v době římského císařství vykonávali vysocí římští úředníci, jmenovaní císaři. Tresty byly různé. Podle toho, zda viník byl římský občan, propuštěnec, anebo otrok. A podle toho, zda byl bohatý, anebo chudý. Tresty smrti ukládané římským občanům, stěti, zatoušení, oběšení. Tresty smrti otroků, ukřižování. U slepí, němi, hluši, tělesně postižení, děti do 12 let, ale i ženy nebyly plnoprávní ve věci zákona. Jinak řečeno, byli méně cení. Když jsme přišli do vsi, bylo už hodně po půlnoci. Jo, ale v hospodě se svítil. Já jsem byl rád, že nemusíme nikoho budit. Tak jsme vešli. Tam, já nevím, jestli to dobře vidím. Tam u stolu s apoštoly seděl Ježíš. Hospoda byla plná lidí, hostinský klečel na podlaze a modlil se. Ježíš právě pozvedal a říkal, toto je mé tělo, které se za vás vydává. To je na mou památku. Bylo tam ticho. Najednou jsem uslyšel mámu, jak říká, Ježíši, proč to děláš? Zasyčel hostinský a gestem nám naznačil, ať si zas taky klekne. Díval jsem se na mámu. Pekly slzy. Dítě v náruči, když je spalo. Tak jsme se klekli. Já jsem vám říkal, bylo tam ticho jak kostel. Napadlo mě. Kdo jsem? Jestli je má matka také matkou Boha, pak já nutně musím být jeho bratr. Matěj, musím ti něco říct. Zašeptala zase mám. Zasyčel hostinský a pohrozil nám pěstí. Ježíš právě pozvedal pohár z vína. Toto je má krev, která se prolévá za vás a za všechny. To píte na mou památku. Dítě v náručí se rozplakal. Hostinský to nevydržel, vyskočil a vyvedl nás z hospody ven. Ženská, tak tohle to my tu dělat nebudete. Takhle vyvádět tu velikonoční večeře. A prý je poslední. Ja. Děti mají spát a ženy taky. Ještě do stodoly, mám tam seno, ráno se o vás postarám. Hlavně buďte stichá, nechoďte mi do sálu. Ozval se ráno. Někdo vyběhl ven a zmizel ve tmě. No vidíte. A ještě se mi rozutečou bez placení. Promiň. A vešel do sálu. Mami, to byl Judáš? Zeptal jsem se mám. Myslíš Hostinského nebo toho, co zmizel ve tmě? Řekla máma a trošku se usmála. Ale pojď, musíme jít spát. No, a tak jsme šli. Já jsem ležel vedle mámy, ale nemohl jsem usnout. Nic jsem nechápal. Říkal jsem si, jak je možné, že Ježíše jsem nedávno viděl, jak ho křižovali a už je zase živý. A pan farář říkal, že ho křižovali v 30. roce na Golgotě a jednou a provždy a to stačí. A pan farář nelže. Jo. Najednou jsem uslyšel kroky a zase hlas. Vstávej. Nemůžeš tu takhle letět, půjď za mnou. Otevřel jsem oči a zase jsem ho uviděl. Chtěl jsem mu říct, že tady ležím s mámou a s ním, když byl ještě malý. Ale nikdo vedle mě nebyl. Prosím tě, pohni si, nemáme čas. No, to nemáme, napadlo mě. Když si s časem děláš, co chceš. Ale prosím tě, víš, že jsem to tak nemyslel, řekl mi s výčitkou. Pojď, musíme jít. No, tak jsme běželi. Ale skutečně běželi, protože Ježíš šel hodně rychle. Já jsem sotva stačil. Až jsme přišli, za vsí byla taková zahrada a tam bylo plno ohňu
a hrál tam takový podivín, něco jako já, loutkové divadlo. Říkal, třetí obraz, Getsemanská zahrada. Haló, Ježiši, kde pak jsi, slyšíš, Ježiši? Co si přeješ, Jidaš? A chtěl bych tě políbit, Ježiši. Polibkem zrazuješ si na člověka, Jidaši. A ty jsi to poznal, Ježiši? Věděl jsem to dávno před tebou, Jidaši. Jen si mě nemusel líbat. To mě fakt štve. Na mě zase štvou ty tvoje mesiářské řeči. Slíbil jsi nám pomoc a nic se neděje. Jsi obyčejný člověk, tak jako já. Ježiši, a jestli jsi Bůh, tak se ukaž v plné moci a hned zatměte ho! Ze tmy vystoupilo okolo stovky levitů. Strážců chrámu a různých jejich přisluhovačů. Když ti, kteří byli s Ježíšem, viděli, co nastává, řekli, pane, já nevidím ale zase nic, jo. Pane, máme se být mečem? A jeden, aniž by čekal na odpověď, napadl veleknězova sluhu a usekl mu pravé i levé ucho. Sek, sek! Ale Ježíš řekl, promiňte, ne jenom pravé ucho, jo? Já přeháním občas, jo? Ježíš řekl, nechte toho. Což nevíte, že kdo s mečem zachází, také s ním schází? Jinak řečeno, kdo zabije, bude zabit. Pak vzal to pravé Melchizedechovo ucho a uzdravil ho. Pak mu řekl, posaď se tady. A se otočil na ty, kteří na něho vyšli. A řekl jim, já to na povstalce se na mě vyšli s meči a holemi. Denně jsem byl s vámi v krámě a nevstáhli jste na mě ruce. Ale toto je vaše hodina vládat mi. Jestli chcete, zatkněte mě. A oni chtěli a zatkli ho. Nebo odvedli ho do veleknězova domu. Prosím vás, jenom musím vám říct, že tenkrát museli velice opatrně boční branou, aby je nikdo neviděl. Aby je nikdo neviděl je proto, protože tenkrát v době svátku, jo, v Jeruzalémě bylo okolo 250 tisíc židů a oni se skutečně báli povstání. Musím vám něco ukázat. Když jsem to poprvé viděl, překvapilo mě to. Protože jsem si říkal, Jeruzalém, to musí být něco obrovského. Jo, ale když jsem viděl, na jakém malém prostoru se vše událo, byl jsem úplně jak blázen, je to tak kilometr čtvereční. Tady, to jsem si dovolil pro vás tu mapku, doste tam nebyl. Tady nahoře, prosím vás, tady zahrada. Tady někde byl Ježíš zatčen. A touhletou uličkou, boční branou, ano, kolem chrámu, ulici Adama a Evy, pak ostře, prosím vás, doleva ulici Noémovou, k druhé bráně. Tady je rybníček Siloé, tady někde ještě nedávno uzdravoval Ježíša. A tady ulici Abrahamovou, třetí bráně, za kterou už je dům veleknězů. To vám to vás značí. Prosím vás, velekněz byl nejvyšší, byl hlavou kněžského sboru. Zodpovídal za chrám a byl v čele velerady. Od doby Heroda Velikého ho jmenoval i odvolával král, později římští prokurátoři. Aby nepřišel o svůj úřad, velmi spolupracoval s Římany. Obyčejní židé ho pravděpodobně neměli rádi. Muži, kteří Ježíše hlídali, ho byli. Zavázali mu oči a říkali, Ježíši, a hádej, kdo tě uhodil? Byl to Petra nebo Pavel? Pavel tu ještě není. A Petr mě dnes v noci třikrát zapře. On správně proroku. A teď, Jakub Zebedeův a jeho bratr, anebo jeho bratr Jan. Ondřej, Filip, Bartoloměj, Matouš, Jakub, Alfeus, Tadeáš, Šimon, Kananejský, anebo Iškariotský Jidáš. Je pro mě. Iškariotský Jidáš, ne, o tom jsem nechal mluvit. Ten tě zradil, ten by tě nikdy neuhodil, co? Protože je zbabělý. A tady máš za Adama a Evu, za Anu a Marii, tvou matku, která teď trpí. Tak Marii nechte na pokoji. Zakřičel loutkař. Já jsem se podíval za sebe, ale Ježíš tam nebyl. Lidé se dívali, někteří se usmívali, někteří byli pobouřeni. A někteří nevěděli, co si mají o tom myslet. Každý podle své víry a přesvědčení. Já jsem si říkal, co mám udělat. Mám se tu postavit a říct všem, že Ježíš tu celou dobu se mnou byl. Jenom se mi teď někde ztratil. Ale nic jsem neřekl, protože jsem se bál. Bylo mi 12. Zákonníci a farizeové, kteří Ježíše dávno toužili zabít,
odvedli Ježíše k Veleradě. Velerada byla nejvyšším soudem, který se rozhodovalo o nejtěžších proviněních proti Mojžíšově zákonu. Tresty smrti však musely být schvalovány římským prokurátorem. Ježíši, jsi syn Boží? Řekl Kajfáš a toužil po odpovědi. Protože kdyby Ježíš řekl ano, jsem syn Boží, rouhal by se a zasluhoval by podle Mojžíšova zákona trest smrti. Tak jsi syn Boží, mluv! Kdyby Ježíš řekl, ne, nejsem syn Boží, znamenalo by to, že není Bohem, ale on mlčel. Co říkal? Zevstal se Aram Hebera, když tenkrát seděli ve Veleradě. Nic neříkal, odpověděl Heber nahluklému Aramovi. Mlčte! Okřiklo je zbylých 69 členů Velerady. Proč bych mlčel? Jsem také členem Velerady a mám právo vidět, co říkal. Těcha! Zařval Kajfáš. Tak jsi syn Boží, Ježíši, slyšíš? Já slyším dobře. Ale vy jste hluší. Protože kdybyste slyšeli dobře, byste věděli, kdo jsem. Slyšeli jste to, uráží Kajfáše! Ano, je to skandál i celou Veleradu, slyšíte? Skandál! Co říkal? Zeptal se zase Aram Hebera. Že jsme hluší! Já ti nerozumím! Že jsme hluší! Já ti vážně nerozumím! Že jsme hluší! Já ti vážně nerozumím, nezlob se! Říkám ti, že jsme hluší! Vy jste hluší? Proč jste to mi řekli hned? Nahluchlý se ptá hluchého! No tak to se moc nedozvím! Tu povstalo celé shromáždění a odvedli ho k Pilátovi. Celým jménem Pontius Pilát. Byl římským prokurátorem v letech 26 až 36. Ukážu vám, kde byl ubytován. Při svátky ho ubytovali tady, v Herodově palác, v ulici, tady Mojžíšovou, 300-400 kroků víc ne, jo? Pozvá, kdo to znáte z Jeruzalémě, tak se omlouvám, jo? Ne, mapka souhlasí, jakž takž. Ale ty ulice jsem si vymyslel, jo? Ale ne, protože, rozumíte, to není úplně nejdůležitější, ale zbytek, co vám říkám, je svato, svatá pravda. Ano. Pontius Pilát byl římským prokurátorem 26 až 36, ale málo kdo ví, že velmi dbal na hygienu těla a pravděpodobně proto nechal zbudovat v Jeruzalémě nový vodovod. Jo, a vznesli proti Ježíšovi žalobu. Podle našeho zjištění rozvrací tento člověk náš národ, brání odvádět císaři daně a prohlašuje se za mesiáše a krále. Moment, pánové, řekl Pilát. Promluvím s ním. Ovšem o samotě. Ježíši, prosím tě, řekni mi, jsi syn Boží? Nemusíš se bát odpovědět. My máme Bohy rádi. Jestli chceš, promluvím s císařem a nechá ti postavit sochu v Římě. My si Bohu vážíme, my je nezabijíme jak někdo. No, tak jsi král Židů? Ty sám to říkáš, Pilát. Počkej, a to má být všechno? Nezlob se, ale nic víc ti říct nemůžu. Já se nezlobím, Ježíši. Tedy jako pokud nebudeš dělat problém. Jenom se vás snažím nějak pochopit. A vyšel ten. Já na tomto muži žádnou vinu nenalézám. Já bych ho propustil. Ale Židé naléhali. Svým učením pobuřuje lid po celém Judsku, začal v Galileji a přišel až sem. Pánové, to jste mi neřekli. Ten chlap je z Galileje? Podléhá Herodově pravomoci. No, odvedeme ho k němu. Ať rozhodne, bude rád. Herodes Antipas byl ubytován tady. V tomhletom domečku. Ulicí Jizákovou nahoru. Herodes Antipas byl synem Heroda Velikého, který v Betlémě nechal opovraždit všechny chlapce do 2 let. Jo, a nejenom to. Nechal zabít svou ženu Marianu a své vlastní 3 syny, protože je podezíral ze spiknutí. A Herodes Antipas nebyl o nic lepší. Žil veřejně s ženou svého bratra Filipa Herodiadou a chlípně se zajímal o svou neteř,
Salome. Moment. Měli plnou hlavu. Krásný. Od chvíle, kdy jsem jí a její matce nechal přinést hlavu, jak Jana Křtitel, jenom tančí. Já jí říkám, prosím tě, nemusíš pořád tančit. A ona, ne stričku, pro tebe budu pořád tančit. No tak tančí, já se dívám. Když spatřil Ježíše, velmi se zaradoval. Neboť o něm mnoho slyšel a doufal, že uvidí, jak dělá nějaký zázrak. Ježíši, prý jsi syn Boží. Děláš zázraky? Co nic neříkáš? Uzdravuje nemocné. A to vadí? Mně se to líbí. No, nevadí. Ale on je uzdravuje v sobotu. Ty pobožuješ, Ježíši. Víš, že podle Mojžíšova zákona v sobotu nesmíme pracovat. Ježíši, uzdrav nemocného v pátek. Co ti to udělá? Prosím vás, máte jedinečnou šanci. Jestliže máte nějaký problém, pojďte, řeknete ho, poklknete a Ježíš vás uzdraví. To není pro něho problém. Vy budete uzdraveni a já ho vidím zázrak. Dobrý kšeft, ne? Co? Ježíši, říkají o tobě, že jsi král všech králů. Ale ty jsi ubožák všech ubožák. Se podívej, nikdo o tebe nestojí. Rozumíš, možná o tebe stojí, ale nikdo ti nevěří. Nikdo sem nejde a nestojí o nějaký zázrak. Ne o zázrak, ale o nějaké uzdravení, Ježíši. Ty nejuboženější ze všech vypadni. Poslal ho zpět k Pilátu. Prosím vás, tenkrát se Herodes s Pilátem přátelili, protože předtím mezi nimi přátelství nebylo. Ježíši, čeho jsi vlastně dopustil? Ani Herodes tě neodsoudil a poslal tě zpět. Moje království není z tohoto světa. Moji služebníci by bojovali, abych nebyl vydán. Moje království však není. Počkej, takže ty jsi král, Ježíši. Já jsem se proto narodil, abych vydal svědectví pravdy. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. O, Ježíši, a co je pravda? Můžeš mi to říct? Ty to chceš slyšet, Piláte? Každý to chce slyšet. Mluv, Ježíši, mluv. Pravda je, Piláte, láska. Počkej, Ježíši. Nezlob se, ale čekal jsem nějakou filozofickou odpověď. Řekneš takovou blbost. Nezlob se, ale ty nevíš nic o lásce, protože nemáš ženu ani děti. Nemůžeš nic vědět o lásce ani o pravdě. A vyšel ven. Je zvykem, že vám o Velikonocích propustím na svobodu. Jednou vězně, jestli chcete, propustím vám toho židovského krále. Je asi blázen, ale ničeho se nedopustil. To ne, ale Barabáše. Barabáš byl zbouřenec a vrah. Toho ne, ale Barabáše. Toho ne, ale Barabáše. Piláte! Nepropustit Barabáše! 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 Mám vám propustit Barabáše, který vám zabil spoustu příbuzných. Jste divní. Tehdy dal Pilát Ježíše spičovat. Myslel si totiž, že když lidé uvidí, jak Ježíše zbičují, přijde jim ho líp. Ale nebylo to tak. Přijde krásné dívat se na utrpení druhý. No. A když se potom vrátil, nechtěli přestat. Říkali, ještě Piláte, ještě. A on říkal, tak to nechejte, prosím vás, ještě Piláte, prosím vás, nechce toho už. Co jste se zblázněli, nebo co? Oblečte ho a vyveďte ven. Vojáci mu upletli strní korunu. Vložili mu ji na hlavu. Přes ramena mu přehodili purpurový plášť. Pak před něho předstupovali, klánili se mu a říkali, buď pozdraven, židovský král. A přitom ho byli do obličeje a plivali. Pilát vyšel znovu ven a říkal, nechte toho. Co pak nevidíte, hele, člověk. Ale Židé byli jak šílení. Ukřižovat. Sami si ho ukřižujte.
Já na něm žádnou vinu nenalezám. Ale oni křičeli, my máme zákon, Piláte, a podle toho zákona musí zemřít, protože se vydává za syna Božího. Piláte, slyšíš? Božího! Jsem vás tohleto Pilát slyšel mnohokrát, ale jako by mu najednou něco doklaplo. Nevím, co to přesně bylo, ale musel pospíchat zpátky do paláce a nechal si přivez Ježíše. Ježíši, mluv prosím tě, odkud jsi? Ale Ježíš si nemluvil. Když se se mnou nebavíš, nevíš, že máš, že mám moc tě ukřižovat a mám moc tě také zachránit? Neměl bys nade mnou žádnou moc, kdyby ti nebyla dána z hůry. Proto ten, kdo mě tobě vydal, má větší vy. Moment. Piláte, já ti do toho nechci mluvit. Víš, ale měl jsem v noci sen o tom spravedlivém, o Ježíši. Já jsem se několikrát probudil a ono se mi to zdálo pořád znovu a znovu. To byl živý sen, Piláte. A co se ti zdálo, Pilátová? No, zdálo se mi, že Ježíš je syn Boží. On to se povídá, ale kterého Boha to mě zajímá? To já nevím. V životě jsem ho neviděl. Asi to bude ten její Bůh. Jo, ale byl obrovský a sežral všechny naše bohy. V Římě by to měli vědět. Od té chvíle jsme vás Pilát Ježíše toužil propustit. Ale Židé naléhali. Jestliže ho propustíš, nejsi přítel císaře. Každý, kdo se vydává za krále, je proti císaři. A tehdy Pilát Ježíše nechal vyvést ven a odvedl ho na místo zvané Nadláždění k soudu. Tak. Pilát. Hle, váš král. Proč s ním ukřižovat? Vašeho krále mám ukřižovat? My nemáme krále, jen císaře. Vivat Augustus, vivat Augustus, vivat Augustus, vivat Augustus, vivat Augustus. Augustus je 16 let mrtvý. Vivat Tiberius, vivat Tiberius, vivat Tiberius, vivat Tiberius, vivat Tiberius. Když Pilát ještě umoval, to byl takový pokuzovky. Když Pilát viděl jejich šílenství, prosím vás, tak Ježíše vydal. Jenom vám chci říct, že já si myslím, že to nebylo kvůli jejich šílenství, ale že to bylo prostě kvůli jeho obyčejnému strachu. I když obyčejný strach neexistuje. Je jenom příšerný, hrozný strach. Když chcete, tak ho tedy ukřižujte. Promiň, Ježíši. Tohle to špatně skončí, křičela Pilátová. Jo, běž si umýt ruce, za chvíli bude oběd, Piláte. Jo. Křižuji Ježíše! Pojďte se všichni podívat! Jestli je syn Boží, sestoupí z kříže! A nebo udělá jiný zázrak! Přestou přinutili nějakou Šimona z Kyrény, otce Alexandrova a Rufova, který šel z venkova, aby mu nesl kříž. Pilát utíkal do blízkých lázní zbavit se špíny. Uzdravení slepí a chromí utíkali na Golgotu, aby nepřišli o závěrečné Ježíšovo utrpení. Jsou divní, řekl římský velitel stráží svým vojákům. Cítím to v kostech, budou problémy. Apoštolové? Znáš apoštolové, to nevím. Asi dostali strach. Jen Marie, matka Ježíšova, a Marie Magdalská, bývala prostitutka, která byla možná i sestrou Lazara, a Jan, jediný Ježíšův učedník, o kterém se ví, že tam byl, ho následovali. Možná tam byli i ostatní učedníci, ale o těch se nic nepíše. Také tam bylo 6898 chrámových kněží. 300 v tom týdnu sloužilo v chrámě, a dva byli nemocní. Ale jen 4387 levitů, chrámových dozorců, správců a zpěváků. Správně by jich mělo být daleko víc, protože celkový počet je 9600. Když uvážíme, že 400 v tom týdnu sloužilo v chrámě a jen 12 bylo nemocných, pak jestli jsem dobře počítal, tak 4380 levitů to vůbec nezajímalo. A nebo u toho nechtěli být. Jidáš utíkal vrátit 30 stříbrných zprávců chrámového pokladu. Ještě netuší, že se mu vysmějí. Odvedli ho na Golgotu. Ježíše odvedli na Golgotu a ukřižovali. Spolu s ním ukřižovali další dva povstalce, jednoho po pravici, druhého po levici.
Kolem jdoucí se mu posmívali a říkali: Ty, který chceš zbořit krám a ve těch dnech jej postavit, zachraň sám sebe a sestup z kříže! Podobně se mu mezi sebou vysmívali zákonníci spolu se zákonníky. Říkali: Jiné zachránil, sám sebe zachránit nemůže. Ať nyní se stoupí z kříže ten mesiáš král izraelský, abychom to viděli a uvěřili. To byli ho i ti, co byli ukřižováni spolu s ním. Pilátova s Pilátem právě obědvali v zahradách u ohně. Protože když bylo poledne, nastala tma po celé zemi. Až do 3 hodin něco jako teď. Měli, prosím vás, ryby na rožni, čerstvou zeleninu a spoustu oliv. Jo a víno se dostali z Kány Galilejské. Piláte, měla jsem také sen, že hoří žím. Nemaluj čerta na zeď, Pilátova. To víno je opravdu dobré. Kolik stálo? Musilo být hodně drahé, Pilátová. Řekni, kolik si utratila. Vidíš? A to je zvláštní. Bylo úplně zadarmo. Prý se nesmí prodávat. Jidáš? Jidáš si uvázal smyčku kolem krku a skočil za městem z olivového stromu. Prosím vás, já nevím, na co při to myslel. O 3 hodině Ježíš zvolal mocným hlasem: Eloi, Eloi, lama sabachthani, což v překladu znamená: Bože můj, proč jsi mě opustil? A umřel. Kde bylo plno andělů, které nikdo neviděl. Ani Ježíš. Asi. Podle apoštolského vyznání Ježíš trpěl pod Ponským Pilátem. Byl ukřižován, umřel, pohřben jest. Sestoupil do pekel a 3. dne vstal z mrtvých. Prosím vás, je tedy jasné, že když zemřeme, jsme mrtví. Napadá mě, ale je jasné, jestli jsme mrtví, jestli skutečně nejsme živi? Já nevím. Co tu chceš, Ježíši? Přišel jsem si pro mrtvé. Můžu? Nesnáším tu tvoju slušnost. Jak můžeš říkat můžu, když dobře víš, že můžeš? Kdyby bylo na mě, dávno bys byl mrtvý. Nemohl bych, zabil bych tě, chápeš, no? Já myslel, že to víš. Stál jsi pode mnou, když mě křižovali. Já jsem mrtvý. Kdybys byl skutečně mrtvý, tak posloucháš ty mě a ne já tebe. Moc dobře víš, že musíme zemřít 2x. Moc dobře víš, že musíme umřít 1. Umírá tělo a duše přitom trpí, ale neumírá. To ty chceš, aby zemřela i ona. Nech si tě řeči. Semer živé mezi mrtvými a vypadni. Mám na to 3 dny. Nepřítel můj jediný. Tak to už se mnou nebudu. A jdu pryč. Jo a pospíš si. Ne, aby ti to trvalo jako tvému tatíkovi stvoření. Každý den celou věčnost. Ježiši. Prosím vás. Tak to na mě přišlo. Začalo mi hlučet v hlavě. Já jsem ztratil vědom. Když jsem se probral, stali nade mnou lidé a něco mi říkali, ale já jsem ničemu nerozuměl, byl jsem hluchý jak poleno. Dokonce jsem se jak poleno cítil. Vzali mě na ramena, jo. Já jsem se nemohl ani pohnout. Oni mě vzali na ramena a nesli. Opravdu jsem ničemu nerozuměl a najednou jsem uslyšel hlas. Víš, kdo jsi? Počkej, Bože, to jsi ty? No a kdo by to měl být? No počkej, a jak to, že tě slyším, když jsem hluchý? No slyšíš mě právě proto, že jsi hluchý. Počkej, takže kdybych byl slepý, tak bych tě i viděl? No tak, je to možné. Ale je, znám,
spoustu slepých, co mě nevidí, a spoustu hluchých, co mě neslyší. A jsou i takový, co tě vidí, a slyší, i když slyší? Kdyby tě teď někdo slyšel, tak řekne, že jsem zblázen. Sám si mě viděl a slyšel, tak co se ptáš? No, to je pravda. Jo, ale to už bylo dávno. Byl jsi to tenkrát ty, co? Řekni mi. Co ti mám odpovědět? No pravdu, Ježíši. Zase se mnou praštili. Vás, to byla taková bolest, ale nejvíc hlava, jo? Ale výhodu to mělo, že jsem už slyšel. Někdo mě plácal po obličeji, chtěl mě probrat a pořád mi říkal, tak chlapče, prober se, co je ti? Otevřel jsem oči a uviděl starého pana Faráka. Říkal, dobrý den, pane Farák. Říkal, chlapče, jak ti je? A říkám, krásně. Právě jsem mluvil s Ježíšem. Ale prosím tě, říkal pan Farář, Ježíše ukřižovali v 30. roce na Golgotě. Kdyby jsem vzal z ničeho nic u nás, vytáhl flašu slivovice a říká, dej si, ať se ti spraví tlak. Pan Farář, já nemůžu, je mi 12. Není ti 12. Je ti tak něco kolem 50, tváříš se jak herec a mluvíš o něčem, čemu vůbec nerozumíš. Dej si, to ti pomůže. No, tak jsem si dal. Díky, pane Faráři. Díky Bohu, řekl pan Farář zbožně a zmizel. Zůstala mi jenom ta flaška slivovice. Já jsem mu jde ukrát. Nestačil jsem mu ji vrát. A tak chodím po světě a vykládám všem, co se mi stalo. Ale málo kdo mi věří. Prý flaša slivovice není žádný důkaz, že jsem mluvil s Bohem. Římané věřili v celé desítky Bohu. Já prosím vás věřím v jedno, co mě našel, když jsem byl sám, co mě uzdravil, když jsem byl nemocný a já ho zapřel, zradil a nakonec i ukřižoval. Ovečky, ovečky, kde jste se ztratili, volal jsem na vás, vy jste neslyšeli, volal jsem na vás, vy jste neslyšeli. No, ty už to mají hned zvíčené. Ale neběhat pomalý. Hledám vás, hledám. Vy zpět. No. Blci, nebo chcete? Jo. Blci už vidu. Bojím se, bojím, ať vás nezabiju. Bojím se, bojím, ať vás nezabiju. Ovečky, stůjte. Cesta už končí, nejste tu sami, Bača je s vámi. Nejste tu sami, Bača je s vámi. Ovečky, ovečky, vlku se nebojte, dřív než přijde tma, půjdeme doma. Dřív než přijde tma, půjdeme doma. Zmaz, já vím, že někdo si říká, co si to tu namontoval? Jsi to tu to nepoužil? A pak si trafně letá. Ani neletá. Jenom, já když jsem to cvičil poprvé, vůbec to ani neletalo. Ale já vím, že to zlepší. A najednou, já vím, že to přijde odletí. Jeden můj kamarád mi říkal, jestli chceš letět, můžeš letět bez křídel, protože kdyby Bůh chtěl, tak nám křídla dá, ne? Na to já jako vím. Na druhou stranu, kdybych teď letěl, tak co vy? Pamatujete si jenom ten let? A to je to, co jsem říkal, na to byste zapomněli. Teď vám řeknu na závěr něco velice důležitého. Jednoho právníka mám kamaráda, je to velice dobrý právník. A ten, když ochutnal tu moji slivovici, tak říkal, chlape, to je pak Bůh. A mu říkám, tak když to víš ty, tak budem to dokázat, ne? A říkal, ty tomu nerozumíš. Pravdu nemůžeš dokázat ani říct. Pravdu musíš cítit, chlapče. A jsem říkal,
chceš říct, že jako někdo se napije a řekne, že to není boží slivovice? A říká, je to možné? Někdo nad tím úplně ohrne nos. A říkám, a v čem to všem je? A říkal, musíš mít ten správný šmak. Myslím vás, já vám všem přeji, abyste v průběhu svého života na ten dobrý šmak přišli. Znáte to, ne? Jako dítě jsem vůbec neměl hrát kyselé věci. A pak jsem najednou, jak jsem dospíval, tak mi to začalo chutnit. Vůbec jsem nesnášel jako prostě ani ty takové, co jsou ty síry, co dozrávají. Ani děti to nemají. Ale najednou mi to strašně, a kozí sír. Pani, jak mě to smrdělo. A teď já se potom utluču. Já vám chci říct, že to je pravda všechno. Aby popřát sobě i vám, aby do konce našeho života, protože to může být rychle, jsme prostě našli ten chuť, to, našli tu chuť. A to, co jsem vám říkal, já vím, že to může být úplně jinak. Tak to, co jsem vám říkal, aby každý ucítil podle sebe. Protože já prosím vás teď už bez stránky věřím, že Bůh mluví ke každému z nás. Četl jsem nedávno Labirint světa a raj srdce. Já už jsem se k tomu mockrát jsem to jako chtěl číst. Dokonce jsem to jednou přečetl a jako děj jsem pochopil. Ale teď jsem ho četl na dovolené a já jsem to četl celou dovolenou a čtyřikrát pořád dokola jednu stránku, než jsem něco pochopil. A tam na závěr je krásné to, jestli vy to znáte, tak to víte, ale kdo to nezná, tak prostě poutník hledá pořád smysl života a nemůže ho v ničem najít. Mezi vlastně učenci, mezi řemeslníky, mezi komediantama, prostě nikde. A nakonec, nebudu to rozvyprávět, nakonec řekl, nemá nic nemá smysl, tak prostě najdu ji ve smrti. A ani v té smrti nenašel. A najednou slyší hlas, pojď a vrát se ke mně. Kde to je ke mně? K sobě, do svého srdce a zavři za sebe. Prosím vás, to vám chci říct, jestliže něco hledáme, často to máme tady. Mějte se krásně, já už končím a koho jsem nějak čval, tam mi to promíte. Jo, ty řeči, já se nikdy neovládnu. Já se dám. Nebyl, promiňte, já ho neslyšel, já jsem se snažil hrát, pak jsem si ani neuvědomil, že tam nějak byl, tak odpuste a děkuji, že jste přišli a nashledanou a hlavně hledejte tu dobrou chuť. A už končím a vy utíkejte, chci udělat krásný večer.